No, Pandeřino vyvýklad je tady i pro střelce a střelkyně, takže jaký bude váš říjen? No, pane jo. Vy budete v říjnu velmi silní a na tu svoji sílu si dejte velký pozor. No, mám takový pocit, že střelcům tenhle měsíc velmi půjde o to, aby si udrželi svůj status, aby si udrželi svoji pozici v životě, ve společnosti a také se budou možná velmi vehementně zaobírat svoji majetkovou situací, financemi. A tady je maličko riziko, že vás to bude svádět k tomu, abyste šli přes mrtvoly. Už jen proto, že se zdá, že v něčem vám možná dochází trpělivost, nebo vám v říjnu postupně bude docházet. A budete mít chuť to všechno zapíchnout trošku emotivně, nebo bez rozmyslu. Až příliš vyohnění, buď ve snaze si zajistit prospěch, nebo ve snaze se zbavit něčeho obtěžujícího, svazujícího, aby vám z toho přišel nějaký zisk, abyste měli klid, abyste se zase cítili pohodlně jako kdykoliv předtím. To je asi jediné riziko. Ona se tahle energie dá vysvětlit, pojmout i velmi pozitivně tím, že tu sílu, když jí není zneužita tou šelmou, která potom probodne toho nepřítele nebo nějak bezhlavě zničí situaci, která možná ani neměla být zničena, tak když tu sílu použijete zkrocenou, míru milovnou, tak vás může v případě, že prožíváte nějakou situaci, kde potřebujete se něčeho zbavit, dovést k tomu rozhodnutí se té situace zbavit. Navenek to může vypadat úplně stejně, ale je tady ten rozdíl, že buď toto uděláte nepromyšleně a impulzivně, anebo to uděláte velmi promyšleně a bezbolestně. Bezbolestně pro sebe, no možná i částečně pro to okolí, ale víte, že toho nebudete litovat, že vás to posadí na ten trůn, zase zpátky na tu pevnou pozici. No a obecně to celé může být prostě jen o tom, že říjen pro vás může být měsícem, ve kterém se odhodláte k zásadnějším změnám ve svém životě, které budete mít ve svých rukou, které by vám měly zajistit větší komfort v životě nebo menší ztráty. Mohou vám přicházet situace a události, ve kterých budete nuceni nějakým způsobem krotit svoji ohnivost a takovou tu negativní sílu, čerpat z toho tu pozitivní energii, dospívat, řekla bych, dospívat k mírnosti. Využívat oheň jako dobrého sluhu. Nevyužívej toho jako pána. Jako pitbula. To, co ve vás je, by nemělo být zbraní, ale prostředkem k činění. A je to také měsíc, kdy velmi budete lpět na tom, co máte, jak se cítíte a na své pozici. Takže tam je riziko toho, že když vám to bude někdo ohrožovat, tak může špatně dopadnout. Na druhou stranu, pokud vám v té cestě za tou jistotou něco vadí, máte jedinečnou možnost, když to dobře promyslíte, ty překážky účinně odstranit.
Takže já vám přeju hodně štěstí a tu zkrocenou sílu a uslyšíme se zase v listopadu.